14 hodin 38 minut, jste s námi na vlnách Rádia Čas, kde teď budeme posílat písničku. Před malou chvílí jsem měla telefonát a volal mi Honza Hlaváček a povídal, že manažer Šelepky a známá to osobnost Miloš Bernátek dnes slaví své narozeniny. A tak by mu chtěl Honza Hlaváček, ke kterému se připojuje celý klub Handecu, popřát pevné zdraví, ať všechno dobře zvládne, ať má dobrou náladu, taky hodně štěstí a pohody do dalších let. Písničku máme vybranou, měl by to být Hantec a tak to bude Šouklař. Fakt nevím, co to je. Poslechni ty komedošu, mě to nemůže to řekl. Proč za tebe každý kocor palivnici zarybí? V kolách loc najde ty kec, ty co na tobě vidí, jo. Seš jak futrál na špatě, ty furt do tebe.